Krásný večer, vážení přátelé, a pojďme na nějaký stručný přehled zpráv. Jistě si vzpomenete, jak se vám tady včera říkal, že takzvaná daň z větru by měla platit už od roku 2022 a že by se to mělo stihnout a že to prohlásil Marian Jurečka. Tak Marian Jurečka to dneska dopoledne ještě na tiskovce potvrdil a hned odpoledne to dementoval vrchní elektrikář, ministr financí Stanjura, který řekl, že to je nesmysl, že se to nestihne a že to bude až od příštího roku. To soudruzi v uvozovkách z Německa, no tak ty byli mnohem rychlejší, ty řekli rovnou, že to udělají pro všechny energetické bankovní společnosti a společnosti navázané na biznis s elektřinou a s plynem a vemou je rovnou 90% daní, tam se s tím jako vůbec nemažou. Evropská unie, ta perlí teda dneska od rána, schválili si to, že budou nabíjecí stanice do každé rodiny v podstatě pro velké vlakové soupravy, autobusy, kamiony na všech dálnicích, na všech přivaděčích, já nevím, rastplacech a tak dále. A zároveň s tím, že se zruší atomová energie a zakážou se všechny uhelné elektrárny, plynové a já nevím co všechno, tak tady vidíte, jak oni tam přemýšlejí, jak vůbec jim nedochází, že je absolutně nesmyslné zrušení atomových elektráren, protože nebudou mít co do těch dobíjecích stanic dávat. Pak jim to nedochází, že nás uvrhli do energetické krize tady tím svým pošahným Green Dealem. V Kalifornii tam došli ještě dál, tam ty nabíjecí stanice skutečně mají největší síť na světě na kilometr čtvereční, ale nemají tam právě co dávat, protože mají nedostatek energie. Takže v noci přestali svítit. Jako to je za chvíli jak v Severní Koreji, který se tady všichni smějí, že když se podíváte na satelitní snímky, tak tam není vidět v noci. Jo, tady vidíte, jaké to je bláznoství a co se tady všechno děje a jak je neuvážená vláda nejenom u nás, ale i v Unii. Přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný zbytek večera, aby se vám všem dařilo. Děkuji vám moc za zprávy a přeji vám dobrou noc.